Ahoj, dneska bych se chtěl pobavit o prokrastinaci. Aby jsem vám řekl pravou míru toho, jak to funguje. Já popravdě taky prokrastinuju. Není to zas tak často, ale opravdu někdy si prostě přistihnu, že scrolluju třeba na Instagramu. Ale jakoby ono tomu nejde předejít. A vy prvně musíte pochopit to, co to je ta prokrastinace. Prokrastinaci beru, když máme nějaký těžký úkol a my následně utečeme od toho těžkého úkolu. My, když máme strach, tak opravdu se snažíme předejít tomu strachu a díky tomu jdeme třeba na sociální sítě, na pornografii, nebo na něco ještě horšího, na kouření a tak dále. Takže ten impuls je opravdu strach. A my pokud ho nevymažeme, pokud nevymažeme ten strach, tak to budeme dělat opakovaně. A tohle video slouží hlavně pro vás, kteří se té prokrastinace opravdu chtějí zbavit a opravdu chtějí tomu předejít, protože, jak já říkám, ta prokrastinace je těžká, je těžký předejít, protože vy ji nemůžete vymazat. Vy nemůžete zaručit to, že si neinstalujete zase zpátky ten Instagram. Vy si ho můžete ze začátku odinstalovat, ale následně si ho zase nainstalujete. To není řešení, ale musíte tomu předejít jinak. A proto tohle video slouží pro ty lidi, kteří se o tohle téma zajímají a chtějí se dozvědět, jak tomu předejít a jak skoncovat skoro s prokrastinací. Takže, jak jsem říkal, prokrastinace je těžká. Je těžký předejít, ale mám tady pár tipů, které vám můžou třeba pomoci. Za prvé si vždycky plánuju den dopředu. Je velmi dobrá věc třeba používat Google kalendář. Google kalendář je opravdu věc, kterou já použiju dennodenně a opravdu mi dává takovou tu motivaci každý den něco dělat. A následně nemám ani čas na tu prokrastinaci, to je taky takový fajn, že vlastně nemám čas na to, abych opravdu vlastně byl na Instagramu zas tak dlouho, ale pořád byl v obraze a dělal tu svoji práci. Já si hodně uvědomuju to, že opravdu lidi fungují tak, že vlastně si řeknou jeden den předtím, že něco udělají. Třeba dneska nebo zítra jdu poslat e-mail. Ale co když ho neuděláte? Jo? Ono vlastně, vy když si řeknete, já už si teď nepamatuju, od jakého doktora to bylo tohleto, ale opravdu já si myslím, že pokud vy děláte nějaký úkol a řeknete si následující den, že to uděláte a potom to neuděláte, tak budete zase dole s náladou, s emocemi a tak dále. Takže tohle to funguje tak, když chcete tomuhle předejít, je, pokud si nechcete plánovat, jo? Pokud si nechcete plánovat vlastně hodinu po hodině, tak vlastně je pro vás i užitečné si v hlavě říci vždycky den předem, třeba v posteli jsem to taky jako aplikoval, si říci, hele, vstanu, dám si snídani, třeba meditaci, zavřu se do pokojíčku a následně půjdu poslat e-maily. Tohle je fajn, ale důležité je si neříct jenom to, že zítra někdy udělám ten e-mail. Ne, musíte si v hlavě říci, nebo i naplánovat ten den, že ten e-mail prostě uděláte v tu hodinu. Jo, buď to můžete naplánovat tak, že v kalendáři máte od téhle do téhle, nebo si v hlavě řeknete, hnedka po snídani to udělám. Tohle je první tip. Druhý tip je taky spíše o plánování. Já jsem opravdu člověk, který si plánuje skoro všechno a díky tomu ten čas mám zorganizovaný tak, jak chci. Takže to vám určitě doporučuji. Ale já popravdě, dříve když jsem šel, než jsem jako našel třeba Google kalendář a tak dále, tak jsem si koupil prostě sešítek. A tam jsem si napsal maximálně 3 věci, které musím udělat následující den. To mi pomohlo opravdu hrozně moc, protože jsem věděl, co musím ten den udělat a ne jenom prostě jsem si řekl, tohle musím udělat, tamto. Ne, prostě si to napsat, co musíš udělat. Tohle je taky velmi účinný pro prokrastinaci, abyste ji nedělali, protože vy to musíte předejít, jo? Nejde ji vymazat, opravdu ji nejde vymazat, ale jsou tady nějaké tipy, jak ji můžete předejít. Musíte ji omezit co nejméně, protože prokrastinace je velký jev, který je problémem i v této době. Prostě vy se jí musíte naučit nějak předejít, protože vy, když ji nevymažete ze svého života, tak následně budete celý den dělat tohleto, 4 hodiny denně, to je průměr. Prostě lidi 4 hodiny v průměru strávejí na telefonu
A to je 60 dní v roce. 60 dní, nic jste neudělali. To je 60 dní vyhozenýho do koše a je to opravdu zbytečné, proto dělám tohleto video, abych vás trošku ponaučil, že tohle je zbytečné a radši ty 4 hodiny denně věnujte k nějaký tvorbě kontentu, nebo k edukaci, nebo k čtení knížek, nebo něco jiného, ale ne ta prokrastinace, ta vám nic nedá. Instagram já jsem content creator a sám ani neprokrastinuju, je to hodně zajímavý, ale neprokrastinujte. Je to věc, kterou hrozně moc lidí dělá a mrzí mě to, jak lidi nakládají se svým časem. Nedělejte to a radši něco tvořte. Takže tohle byl druhý tip. A třetí tip, já osobně preferuju úplně ze všech typů tohleto. Že si řeknete ne na prokrastinaci. Je to velmi těžká věc, protože prokrastinaci nedokážete vymazat ze svého života ze dne na den. Ale opravdu to stojí nějaký kus práce. Jo, já jsem ze začátku, když jsem s tím začal pracovat, tak opravdu ze začátku to bylo takový, že jsem prostě ze 4 hodin na Instagramu jsem udělal 3, potom 2 a potom už jsem to úplně skrouhnul. Musíte postupovat 1% denně, uděláte cokoliv. A následně je pro vás prostě super, když si budete říkat ne na to. Když pracujete, nemějte u sebe telefon, to vás může jenom opravdu vykolejit z té práce, ale zkuste si ho někde zavřít, někam do pokojíčku jinýho, do skříňky a tak dále, protože to vám zase ten fokus bere a je to špatně. Takže pokud vy vidíte ten telefon a chcete si ho vzít a sami víte, že to je k ničemu, tak si řekněte ne. Jo, a jako bonus mám tady aplikaci OneSec, to je opravdu aplikace, kterou mám mega rád, hlavně ze začátku jsem ji používal a teď ji i používám. Myslím, že je i zdarma, ale je to opravdu aplikace, která mi velmi pomohla s prokrastinací, ji dokonce i překonat. Takže tato aplikace, ta je úplně nejlepší na to, pokud chcete začít trošku bojovat s prokrastinací. Já jsem nesmírně vděčný za to, že jste dokoukali tohle video až do konce. Doufám, že jste si z toho vzali nějakou informaci, nějaký know-how, který můžete sami aplikovat do svého života. Takže rekapitulace, jak překonat prokrastinaci, nejlepší způsob si říkat ne na telefon, na sociální sítě a tak dále. Následně plánovat si, abyste opravdu neměli čas na prokrastinaci a ze začátku doporučuji si plánovat maximálně 3 věci, které musíte následující den udělat. Takže tohle to bude konec. Budu rád za odběr, za like, za komentář a jako vždycky jen tak dál a makejte na sobě.